Na oficiální pozápasové tiskové konferenci vítám oba trenéry, za hostující stranu pana Jana Danečka, za domácí stranu pana Petra Zachara. Pánové, na úvod poprosím o krátké zhodnocení, i když pouze 2/3 utkání. No, my jsme se měli do Prostějova po 2 těžkých utkáních, kdy jsme doma hráli s prvním Chomutovem a s Českými Budějovicemi. Nám se podařilo uhrát 4 body a to se na nás trošku podepsalo, protože si myslím, že hráči jeli sem do Prostějova trošku s tím, že se jim nemůže nic stát a že bychom ten zápas měli klidně zvládnout. Samozřejmě domácí udělali proto daleko více a proto taky zaslouženě vyhráli. Měli celý zápas pod kontrolou a my jsme se nebyli schopni ani dostat do hry. To, co se stalo poslední třetinu, jak jsem tady dostal otázku, jestli bychom poslední třetinu něco s tím udělali, myslím si, že domácí hráli natolik dobře, že my bychom už nebyli schopni s tím výsledkem nic udělat. Děkuju. Patráš, stejná otázka. Nám nevyšli zase naopak jak Havířovu poslední 2 zápasy, dostali jsme 7-8 gólů, takže jsme se 2 dny připravovali vyloženě na obranu, hráli jsme to poctivě, myslím si, že jsme je moc do šanci nepouštěli, když tam něco bylo a z protiútoku jsme dali ty góly, tím jsme jim skočili a myslím si, že potom jsme měli optickou převahu a že jsme 3-0 vedli zaslouženě. A není tedy, pokud přejdeme k situaci, která se udála o druhé přestávce, jestli byste to mohli nějak komentovat, jaký vliv to má potom na pocity hráčů, dále k vývoji utkání? No, jak jsem říkal, jsem tady dostal otázku, jestli třeba ta třetina nemohla, že teď nelze říct, jestli by ještě nějak ovlivnila, ale myslím si, že ne a já se k tím fanouškům vyjadřovat nechci, já jsem se vyjadřil už jednou, když se tohle stalo a já si zatím pořád stojím a nebudu se k tomu vracet. Máte s tím už nějaké zkušenosti? Vím, že Havířov v minulých sezónách. No tak určitě už se nám to párkrát stalo, že? A trenér, stejná otázka. Tak já věřím, že bychom to utkání dotáhli do vítězného konce, když je to sport a mohlo by se stát cokoliv. Co se týká těch fanoušků, tak mě je toho líto, protože většina těch havířovských skrálo na vrchu a dole bylo 15-20 čilenců, kteří prostě řádili jak smyslu zbavení. Já si myslím, že ti nepřijeli ani na hokej, ale přijeli se prostě pobít a pokud se chcou pobít, tak ať si to na férovku domluví někde venku, ale ať nekazí zážitek nebo nekazí prostě ten pocit z toho hokeje jiným lidem. No. Víte, že není, jaké bude mít utkání do hru výsledkově? Tak já si myslím, že byly odehrané 2/3, kdy domácí zaslouženě vedli 3-0 a ten výsledek by měl být zachovaný. Jak bude disciplinárka zacházet s tím, jestli domácí dostanou trest za špatnou tu, nebo toto už je na věci disciplinárky, ale myslím si, že výsledek zůstane tak, jak je. A v závěru se zeptám, co jste říkali samotné atmosféře těch 2/3, pan Zachar, určitě po dlouhé době tady byla atmosféra odpovídající první lize. Já si myslím, že ta atmosféra byla perfektní, že byla z obou 2 stran, ty 2/3 byly prostě fanouškovsky na úrovni, fanoušci fandili, pozbuzovali a tak na tom hokeji má být. No. A co se týká toho ukončení, tak já si myslím, že měli bychom vyhrát, pokud to bude posuzovat soudný člověk. Samozřejmě nás nemine asi pokuta za tohleto, ale myslím si, že ta pořadatelská služba udělala, co bylo v jejich možnosti a to byste na každý zápas museli za 100 000 objednávat policajty a to by vám ten klub zrujnovalo. Vás hned zítra čeká utkání v Jihlavě. Může tato situace se nějak podepsat na týmu? Tak my jsme ušetřili 1/3, což je pro nás asi důležité a samozřejmě Jihlava taky posílila těžký soupeř a my z toho špatného utkání, které jsme tady dneska předvedli, budeme se asi jenom horko těžko proti Jihlavě bránit. A díky za rozhovor. Nashledanou. Děkuji.